V kraupech jsme před nedávnem našli kosti. Jsou to kosti psí. Vy jste před nedávnem vysílali na televizi Prima reportáž o nalezených tělech a kostech psů. Všechny byly bez hlavy nebo případně bez lebky. Že jsou to kosti psů, víme podle toho, že se stýkáme s nadšenými biology a zoology, kteří tyto kosti určili jako psí. Zahrabali jsme je a nyní je znovu vylovili. Byli bychom moc rádi, kdybychom vám poskytli nějaké užitečné informace. Proč užitečné? Protože z těch mnoha kostí, co jsme našli, chyběla právě celá lebka. Budeme na Primě. Pro televizi Prima Matěj Mrázek a Aneta Loužecká.